Ahoj, jak se dneska všichni máte? Doufám, že se máte skvěle. Vítám vás u nového vlogu a vím, že dlouho nebyla videa, tak se za to omlouvám, ale prostě toho bylo teďka moc, holky byly malinký, nebo ještě pořád jsou, ale teď už je to tak jako trošku lepší. Teďka tam skáče na chodbě. Hrozně se teda omlouvám, ale prostě, jak jsem říkala, bylo to náročné, Zinka moc nespala, když byla malinká, tak jsem byla ráda, že jsem ráda, ale teď už je to trošku lepší, tak jsem si řekla, že vám natočím nějaké videjka. Určitě se těšte, budou DIY na Vánoce a mám ještě nějaké další videa připravená, tak doufám, že to bude super, že se těšíte. A my teďka se půjdeme s Lizinkou projít ven a potom vám ukážu, co jsem koupila za dárky, budeme už balit, abych to všechno měla hotové. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pa, pa. Jdeme ven? Ne, ne, budem doma. Papa. Lizinka hrozně ráda chodí. A když nejdeme dopoledne ven, protože dneska jsme nešli, my vždycky odvezeme Belinku a pak jdeme na procházku, jenomže dneska byla strašná zima, tak jsem radši šla domů. Teďka si to musí Lizinka takhle naběhat doma, protože má v sobě hrozně energie. Tak a už jsme se vypravili ven, řeknu vám, že v zimě je to takové náročnější všechno obléknout. Lizinka tam nemá žádnou panenku, na to se nás vždycky všichni ptají kolem dojsi, kde má panenku. Ale ona tam prostě nic nechce, já jí tam vždycky něco dám a ona mi to vyndá, tak prostě tahá takhle kočárek. Ale myslím si, že si to užívá i tak. Tady právě balím vánoční dárky, tak tady mám pro Belinku takovej set s koníkem. Musím říct, že se na to čeká hrozně dlouho, furt jsem koukala na obchod, jestli to mají, protože jsem se bála, že to bude hned vyprodané a taky bylo. Má k tomu ještě legínky, to jsem objednala náhodou, ale to má teda Belinka, protože zbožňuje koníky. Pak tady mám takovouhle pánvičku, ta je s různým mixem a můžete si dělat brownie, ale měla tam i cookie, tak mě mrzí, že jsem toho nepořídila víc. A bylo to trošku dražší, ale zase jako takový ten jeden dárek třeba jako do 300, tak myslím, že super. Tady máme tuhle tu šťávu, protože jako já ráda vždycky jako dávám nějaké dárky jako hezké, nebo prostě nechci dávat sprcháče. A tak tohle je taková šťáva a my máme doma a komu jsme ji tady udělali, kdo byl na návštěvě, tak mu strašně chutnala. A tak to jsme kupovali v Makru. Tady, tady mám takhle Washimus od Albi, ona to zbožňuje. A pořídím to i Lizince, aby taky měla, protože teď bude bavit, vlastně tam kreslíte, myjete. A je to zábava, my už jsme to právě měli a Belinku to hrozně bavilo minulý rok. Pak tady mám samozřejmě Play-Doh, nebojte, žádné spolupráce to nejsou, všechno jsem vybrala sama. Klasika, prostě Belinka to zbožňuje, tohle je nějaká ta nová řada, takže se to třpití. Tak se těším, až se s tím budeme hrát. A tady máme Lizinku. A co jsem vám ještě chtěla ukázat? Tady mám pro holky tyhle pejsky. Vzali jsme dva, protože Belince se to hrozně líbilo v časopise, ale myslím si, že i Liznice by se to líbilo a bojím se, aby pak nevznikla nějaká bitka. A bylo to minulý rok a hračka roku nebo před dvěma lety, tak jsem si říkala, že to bude dobré. V obchodě jsem viděla, že má ještě jednorožce, ale i když Belinka zbožňuje koníky, tak jsem si říkala, že ten pejsek vypadá teda o trošku lépe. Tady se jí líbil ten pavok, ona má třeba i plyšové hady a má ráda Halloween. Já nevím, a prostě ten pavouk se jí líbil. Je to teda černá vdova, já jsem četla recenze, tak někdo říkal, že to je jako hlučné, někdo zase, že je to super, tak já jsem jako do toho šla, protože se jí to líbilo. Tak uvidíme, jsem na to zvědavá, co řekne. Ale jako vypadá dost děsivě, je takový plyšový, tak uvidíme. A tady vám ještě ukážu vlastně tady Belinka. Dali pro Ježíška takovýhle jako list, tak vlastně skoro všechno, nebo vlastně určitě všechno mám pro ní, jenom nevím tady tohohle koně. Já jsem ho viděla v hračkářství, ale přijde mi jako hrozně velký a zase jako tolik funkcí nemá. To ještě jako nevím, jestli pořídíme, nebo třeba řekneme babičce, nebo uvidíme. Ale Belinka si to teda úplně nádherně vyzdobila. Je to teda krásné a tady chudá Lizinka. Já vůbec nedělá, co jim mám jako pořídit. Tak tady aspoň pro ní mám tady tyhle ty rybičky. Aby možná chtěla koloběžku, protože vlastně Belinka má svůj a popravdě nechce tolik půjčovat jako půjčí, ale ne tolik, takže
jsem si říkala, že nějakou prostě koloběžku, ne tuhle samozřejmě nějakou jako pro děti. Potom Play-Doh, to už jsem ukazovala, ale tohle je takový set, je to vlastně výroba dortů a různých zákusků, tady cupcakeů a různě. Zlatá poleva, to je myslím si jako největší tahák tyhle sady, a tu pak vlastně dáváte na ten dort a ta poleva stéká. Myslím si, že si s tím jako opravdu hodně vyhrajeme, co v tom všechno je. My toho teda už máme jako doma docela dost, ale říkala jsem si, že se s tím jako Belinka opravdu hodně vyhraje. Co jsem chtěla říct, že já jsem třeba tuhle sadu viděla na internetu a dejte pozor, když vybíráte, že třeba tahle sada stojí i o 300 korun víc a tady ta byla ve slevě na jednom obchodě. Když ušetříte, tak můžete koupit ještě pak nějakou jako hračku a jako opravdu se vyplatí prostě koukat, byste zaplatili méně peněz. Tak, potom tady mám vysílačky, to mě napadlo, že by byl jako super nápad, když budete jako volat, a vždycky má takovou jako hračku a vždycky dělá halo, halo a samozřejmě jako nebudeme jim kupovat mobily, ale tohle mi přijde také jako vtipný, má to dosah až 2 kilometry. A tady ještě poslední, tak je sada na výrobu mída. Samozřejmě záleží, jak to má vaše dítko rádo, ale Belinka prostě vyrábět mídla zbožňuje. My už jsme nějakou sadu měli, ale už jsme to všechno spotřebovali. A tady právě si můžete udělat i mušličku, můžete pak třeba tohle udělat jako třeba babičce, jako dárek, že to dítko vyrobí, máte tady různé jako vůně k tomu a ještě můžete vyrobit i tyhle ty kouličky, což si myslím, že bude bezvadné. Tak já myslím, že to bude jako super, že si to užijeme. Já hrozně ráda s Belinkou něco vytvářím i s Lizinkou. Máte k tomu i tyhle krabičky, tady nějak asi tam popíšete, z čeho se to skládá a takhle to vypadá. Tak se moc těším. Tak a tady máme nějaké další věci, co jsem pořídila pro holky. Tak tohle je, to jsou omalovánky, to jsou poníci, ale mají různé druhy. Takže pokud třeba má holčička ráda Frozen, tak mají i Frozen, pro kluky mají auta, ale mají třeba i Disney princezny, Belinka samozřejmě ráda poníky, tak jsem jí to pořídila a zase jsem si říkala, že jsem měla pořídit i něco takhle Disneyce, protože ona i když je mladší, tak vlastně ráda opakuje to, co dělá Belinka. Co je super na těchto omalovánkách, je, že ty fixy kreslí jenom na ten papír, takže se nemusíte bát, že budete mít všechno pokreslené. Potom mám tady ty rybičky, určitě to znáte ze svého dětství, vlastně chytáte na prut, ale musím říct, že se mi jako moc nelíbí. Tady ta dokonce má takhle jako ty zuby, jak mi to přijde jak nějaká piraně, ty očičky jsou takový, očička jsou takové jako zvláštní. No nevím. Pak tady máme takováhle trička, to jsem koupila pro Lizinku, pro Belinku a pro mě. To se to jako líbilo. Musím teda říct, že ten materiál je teda jako fakt děsný. Ale myslím si, že třeba aspoň na fotečku společnou, že to bude krásný. Já jsem koupila Lizince takový jako hlavní dáreček. Musím říct, že je to opravdu velký domeček. Já, když jsem byla malá, tak jsem měla taky takovéhle zvířátka. A já jsem je vždycky všichni slíkla. Vždycky jsem řekla undala vecko a jednou jsem se slíkla i sama, říkala mamka, když jsem se s tím hrála. A tak takhle se mi to líbilo, že to bude mít ta Lizinka takový setíček, tak uvidíme, že s tím může hrát i Belinka třeba. Jsem ještě dokoupila jedny ty omalovánky, tak jsem koupila tady pro Lizinku a pak tady má ještě pro Belinku, má mořskou vílu, protože ona ráda nosí koníky, přála si i mořskou vílu. Jsem teda vám chtěla ukázat tyhle ty visačky, mi se to hrozně líbilo. Šlo to teda celá dlouho, ale je to teda nádherný, Lizinka to tady zavře. Ještě mi, který set se vám líbí víc. Po obídku jsme vyzvedli Belinku ze školky, já se na ní hrozně vždycky těším, ale musím říct, že si školku moc užívá. A pak jsme se vydali do parku chodíme rádi, přiznám se, že třeba o víkendu je tam teda strašně lidí, tak to chodíme na druhou stranu, ale jinak jsme tam taky hodně. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil a zase se uvidíme příště. Ahoj!